u mého dalšího videa. Dneska si samozřejmě ukážeme stavby, co postavil Amazing a tak dále. Takže dneska si ukážeme hotel. Takže takhle vypadá. Určitě se divíte, proč neslyšíte zvuk deště, no já jsem si to vypl, aby... Ale už tu není. To bude ještě lepší. Takže takhle vypadá hotel. Můžete tam i bydlet. A tady jsou lehátka u moře. Se mi taky líbí. A někdy vás tu přijde navštívit i pavouk, aby... Jo. A prostě je to tu hezký. Tak si ukážeme třeba jednu halu, tak tu úplně dole. Tak tuhle tu halu si ukáž. Hotel vypadá nějak takhle. Ano. Má tu hezký ozdoby, tadyhle je pání. Ha. Jsou páni jako záchod, víte. Dámy to mají zde tady. Tadyhle máte majitel hotelu Denivej 7 a Amazing. Jo, ty ho stavili. Jasně, že já jenom pomáhal do prčic. Tak to nebudeme řešit. Určitě se divíte, proč mám teďko kreativé. Já jsem moderátor. No, s tím už skončíme. No a takhle to nějak vypadá. Jdete ven z terasy a jdete takhle. Jo. No a tadyhle máte vlastně takový městečko. Město, no. Máte tu různé budovy. Tadyhle třeba Tesco. Já jsem tu postavil aquapark. Jo, výřivku máte rigle. Pak tu máte kluziště. Jo, to sice nepatří k akvaparku, ale je to hezký. Všechno je v resce, takže... No, a tadyhle jsem postavil tobogán. Není takovej dobrý, ale jo, já si myslím, že docela ujde. Ani nemusíte hýbat ničím, ono se vám to tam prostě samo dojede. Bu. No a aquapark už jsme prohlídli. Tesco myslím už taky. To stavil Amazing. Pak tu máme zoo. Ale i když tu nejsou zvířata. Hle, postavil Sarkon, bufet, jak má být někde bufet, no tak už ho asi vyprodali. Takže, no a tady se pak dají nějaký zvířata, já je tam rovnou můžu dát, protože nám asi utekli. Bylo blbý, tadyhle bude žít ocelot. Co ti jdi někam. No, a co ti to užijí, tak to je fajn. Sem hledáme třeba vlky, kostlivce, ne. Vlky. Jsou divocí, tak dávejte pozor. Aby to neuteklo, fajn. No a semhle pak nevím, taky něco dám, ale ještě ne. No to Rick mají být pavouci, já tam lézt nebudu. No tak zase jsme už prohlídli. Jo, pak tu je hezký autoportrét. No a pak tu mají postavení domy, jo. Matrix tu bylí, to jsou
to je příklad hezkého uměleckého díla, jo. No to, tohle je jako počítač, když si to domyslíte. Jo. Teď vám ukážu Amazingův dům. Ten ho má taky hezký. Tak, zde bylí Amazing. Má to i v resce, to je dobrý. No a Rigle má jakoby takovou doprčit obsluhu. A mu tu nic nechci bourat, tak. Tak umři. No jsem rád. No tak a teď vám ukážu ke konci můj dům. Není dodělaný, ale snad se vám bude líbit. Tohle je můj dům. Ne, kecám, není. Já mám lepší. Já můžu prohlížet i cizí truhly a jo, to je na tom dobrý, ale takže kdybyste teď chtěli hrát na mým, na našem serveru, tak on tu je takovej bonus, že tu máte kreativé. Tak si rychle pospěšte, abyste s ním mohli hrát a pak, no prostě pak máte ten kreativ. Tohle je můj dům, zatím nemá hotovou střechu, ale půjde to. A rychle jsou takové ozdoby, a rychle akvárko. A rychle jsem si postavil svoji kuchyň, to prčic, takhle. Jo. Ta rigle je jako jídelní stůl. Ty děti utekly od stolu, aniž by snědly dort, ale jo. Jednoho snědlo, tak aspoň na půlku. Jsem rád. No tak, to by... Já jsem moderátor, takže dám time day. A už je hned den. Jo, já můžu skoro všechno. Já můžu dávat bany, ale... Já spíš bany nedávám, já dávám přednost kiku a pak kdyby je neposlechli, no tak úplně bany. Tak, tohle je dům na prodej, aspoň si myslím, protože to tam stálo. A kdyby byl, tak já bych si ho mohl koupit, jo, v pohodě. No, já mám svůj. Jo, tak tohle je hezký. Oni ty stavby fakt umí hezky, tak se snad můžu jednou to pak postavit taky. No a teď vám ukážu, já si stavím dům hrát s jedním hráčem, jo. Já bych vám klidně natočil spawn, ale on se zrovna ruší, protože tam zapalovali hráči, jo. Takže dám TP klaba Duros. Jo, to je můj kámoš, Klaba, s ním si stavím, s tím si stavím hrát, to jsem všechno postavil já, i tu lávu okolo a mám tu i sklo, kdyby pršelo, takže jo, nemá krev.